ještě za Beethovenova života jej autor věnoval svému sekretáři, příteli Karlu Holcovi. Následně je majetkem několika vídeňských hudebníků a kulturních osobností přes celé 19. století. A potom další zmínky jsou až v velmi tragickém kontextu v roce 1939, kdy se objevuje jako soupis zabavených uměleckých předmětů rodiny Pečku, která utíkala před nacismem, a jim se životy podařit zachránilo, ale sbírku umění už ne. Ale jak jsem říkala, staré hříchy vrhají dlouhé stíny a ten jeden dopadl na nás, protože samozřejmě máme k němu vztah, naši předchůdci nasazovali život, aby zůstal. Je nám to líto, ale naprosto spravedlivě to patří rodině Pečku. Je otázka, co s ním bude dál. Píše se další kapitola fascinujícího sběratelského příběhu.